Počable, počable, aj konobušky, my se zkabeleme, aj plané rušky. Smrtku, koblihy, čarodejnici a muziku spojuje Fašanková obchůzka v Mikulově. Masopustní sobotu se za doprovodu dechové hudby Mikulovanka a cymbálové muziky Píšťalenka vydali nejen Smrtka, čarodejnice, ale spousty dalších krásných masek. Celý průvod zahájila na náměstí u radnice paní místostarostka Silva Chludilová, která všem udělila právo veselí a radosti. Organizátorem je Národopisný spolek Palava, kde já jsem členem výboru. A jak to probíhá tady celý ten fašank v Mikulově? Je to, nebál bych se říct, tradiční záležitost, děláme to už od 90. let. A začíná to vždycky před radnicí, kde se potkáváme se zastupiteli města, společně s Mikulovankou tady obcházíme Mikulovské náměstí a potom se přesouváme do vinného sklepu pana Solaříka a do hotelu Galant. Už je to tak v podstatě posledních pár let tady tento scénář. Je to klasický tradiční fašank nebo je nějaká změna v Mikulově? Je to, nebál bych se říct, zase tradiční, děláme ten scénář, už je stejný posledních 15-20 let, takže. A jak jste spokojený z dnešní účasti? Jsme tím, řekl bych, nadšení, protože tolik lidí jsme ani nečekali, takže jsme hrozně rádi, že se lidé přišli podívat. I se nám ozývali turisté, jestli to bude, jak to bude vypadat a podobně, že je hodně zájemců i z mimo Mikulovský, kteří se na to přijedou podívat. I masky musí být nějaké předepsané, nebo je to jedno, kdo přijde v masce v jakékoliv? Samozřejmě u těch více tradičnějších fašanků ty masky jsou předepsané, ale my tady máme relativně volno při výběru masek. Spoluorganizátorem této akce je město Mikulov a Turistické informační centrum, které si pro návštěvníky připravilo občerstvení. Ochutnat jste mohli koblížky, koláčky, tradiční boží milosti a k zahřátí byl nejen čaj, ale i svařené víno. Nedílnou součástí fašanku je tanec pod čable. Tento tanec je složen z omezeného množství vázaných figur, ve kterém se tanečníci drží za šavle opřené o rameno. Tančí nejdříve v kruhu, poskočným krokem, poté následuje podlézání pod šavlemi, proplétání se v kruhu a přeskakování a dokazování vlastní šikovnosti všech tanečníků. Paní místostarostko, jak jste spokojená s dnešní účastí na fašanku? No, já jsem spokojená moc a hlavně jsem ráda, že už můžeme po té roční pauze se scházet, sejít a myslím si, že je to vidět na všech těch účastnících a my jsme tomu moc rádi. Takže určitě plánujete do budoucna zase znovu obnovit tady tuto tradici v Mikulově? No 100%, já si myslím, že tradice jsou velice důležitou součástí vůbec života a věřím tomu a jsem o tom přesvědčena, že v tradicích by se mělo a že budeme i my pokračovat a budeme všemožně podporovat. Smrtka je jedna z těch tradičnějších masek, jako třeba medvěd nebo cigánka nebo policajt a neměla by chybět na žádném fašanku. A co taková třeba cigánka na fašanku, jakou má roli? Cigánka je děsně důležitá, samozřejmě jednak se potřeba brát spoustu věcí, třeba tady kačenky, králíčky a podobně. Musíme pořádně věštit, aby všichni věděli, co je čeká, když se nedomluvíme se smrtkou teda dopředu. Občas se domluvíme, aby jsme věděli, aby tam to dobře vyšlo, ty věštby. Jasně, aby mě potom příště víc zaplatili. Takže věštíte jenom to nejlepší? Když se nedívá, záleží na mě. Chodíte na každý fašank? No tak na fašank vždycky chodím, jak můžu. Noha. A jak se vám na fašanku líbí? Mně moc, protože sem jezdím do souboru Palava 18 roků. A těch 18 roků už tady ten fašank slavíme. Která maska se vám líbí nejvíc? Našla jste si favorita? Pěkný, krásné čarodejnice jsou tady, ty se mě líbí. Už k ním taky patřím. Město Mikulov zvalo i na zabíjačkové speciality a degustaci vín. Masopustní veselí pokračovalo do večerních hodin.